Co bych chtěl Viktor Učík popřát nejen lidem kolem Dukly, ale všem lidem na Vánoce a do nového roku? Samozřejmě kromě obligátní lásky a zdraví, tak bych chtěl všem popřát, aby trošku prozřeli, zjišťovali si informace o tom, co se vlastně tady u nás v republice i ve světě děje, i jinde než od oficiálních mainstreamových médií a představitelů vlády, aby získali víc respektu jeden k druhému a respektovali rozhodnutí prostě jiných lidí. Každý jsme lidská bytost, která má svůj osobitý názor a ten by se měli respektovat. Jsem chtěl kapitán Josef Skořepa popřát nejen lidem okolo Dukly, ale všem lidem na Vánoce a do nového roku. Popřál bych všem lidem hodně zdraví, spokojenosti, aby na sebe byli hodní, šťastní a jak říkám, hlavně ať jsou zdraví. To bych chtěl Tomáš Čachocký popřát lidem nejen v Dukle a kolem Dukly, ale všem lidem na Vánoce a do nového roku. Tak budu se opakovat, hlavně to zdraví, že jo, protože doba je taková, jaká je a s tím souvisí to, že doufám, že se tady z té pandemie brzo dostaneme a že se budeme scházet na zimáku, že tady bude plný dům, tak jak jsme byli zvyklí třeba v baráži a ne, že tady bude moc být tisíc lidí, takže doufám, že tohle se nám splní nový rok. Tome, co by si ty chtěl lidem nejen kolem Dukly, ale všem ostatním popřát na Vánoce a do nového roku? Tak v této době asi určitě za mě to zdraví. Myslím si, že lidi by potřebovali takovou tu pohodu, ne furt žít tady v tom stresu, že jo, v nějakých zákazech a tady v těch věcech, takže já bych chtěl lidem popřát hlavně to zdravíčko a pohodu a lepší vyhlídky do toho nového roku. Vánoce jsou za dveřmi, takže se ptáme kapitánů, trenérů i jednatele Bedřicha Štěrbana, co by chtěl lidem nejen v Dukle, ale i mimo Duklu popřát k Vánocům a do nového roku. Tak já bych chtěl všem lidem popřát krásné Vánoce, hezké svátky, aby si to užili a v duchu hesla, že není důležité, co je pod stromečkem, ale jaký lidé jsou kolem vás, tak aby si to všichni užili a odpočinuli si a pevně věřím, že snad už přijde doba, kdy budeme mít víc toho klidu a pomine to covidové nebezpečí kolem nás. Děkuji moc.